Zeptejte se u trubců, koho chcete. Ale každý vám odpoví, že Bertram Wooster se nedá jen tak obalamutit. Oči jako sokol, uši jako rys. Pozoruji a dělám si úsudek, zvážím důkazy a vyvodím závěry. Proto se také strýček George nevyskytoval v mé blízkosti ještě ani dvě minuty a mně už bylo všechno jasné. Mé cvičené oko prohlédlo celou tu věc už z dálky. A přece to působilo tak zatraceně směšně. Jen uvažte následující fakta. Už v dobách, kdy jsem začal navštěvovat školu, patřil tenhle můj tělnatý příbuzný mezi obecně uznávané londýnské ohyzdnosti již tehdy byl tlustý a od té doby jen tloustl a bytněl všemi směry, takže dnes si ho krejčí měří už jen proto, aby se trochu pocvičili. Je významným představitelem světa londýnských klubů jedním z těch chlápků v těsných žaketech a šedých cylindrech, které vídáte, jak si to za krásného odpoledne šinou po St. James Street a trochu funí, protože ulice stoupá. Zkuste do kteréhokoliv dobrého klubu mezi Piccadilly a Pelmel pustit fretku a vyplašíte půl tuctu takových stríčků Georgeů. Čas tráví tak, že po obědvá a později také po večeří v Buffers, zatímco mezi jídly si dává panáky v kuřárně a každému, kdo je ochoten ho poslouchat, vykládá o své žaludeční sliznici. Asi tak dvakrát ročně jeho játra vznesou formální protest a strýček odjede do Herogate nebo do Karlových varů nechat si udělat výbrus. Pak se zase vrátí a pokračuje vesele dál. Zkrátka řečeno, je to ten poslední člověk, u kterého byste čekali, že padne za oběť božské vášni. A přesto, věřte, nevěřte, se právě tohle stalo. Ten starý otrava ke mně vpadl jednou poránu, asi tak v době, kdy si dávám po první cigaretu. Poslyš, Berti, začal. E, prosím? Ty motýlky, co nosíš, kam pak na ně chodíš? K Blačerovi v Burlington Arcade. Díky. Přistoupil k zrcadlu a s vážným výrazem na sebe začal zírat. Šmouhá na nose? Optal jsem se zdvořile. Pak jsem si náhle povšiml, že se nějak děsně uculuje a přiznávám, že by se ve mně krve nedořezal. Stříček George s klidnou tváří je už tak velký záběr pro oko. Když se uculuje, je to prostě k nevydržení. Oho, vyrazil ze sebe. Dlouze si povzdechl a odvrátil se. Na poslední chvíli, protože zrcadlo už se chystalo prasknout. Nejsem zas tak starý, poznamenal zamyšleně. My starý na co? Vezmeme-li to kolem a kolem sem v nejlepších letech. Navíc mladá neskušená dívka potřebuje právě muže jisté podstaty a určitého věku, aby se o něj mohla opřít. Pěkně rozložitý dub, ne nějaký nedomrlý stromeček. Právě v tomto okamžiku, jak už jsem poznamenal, mi bylo všechno jasné. Ujo, vy šestrýčku, Georgi, vykřikl jsem, snad se nechystáš oženit. A kdo ne, opáčil. Ty ne, mínil jsem. Ale ano, proč ne? No tedy? Manželství je ctihodný stav. To určitě. Mohlo by z tebe udělat lepšího člověka, Bertý. Kdo to říká? Já. Manželství může z lehkovážného, mladého rošťáka jako si ty udělat... Ne. Nerošťáka. Ne. Ano, usta hromů pomýšlím na ženitbu. A jestli mi to teta Agáta bude chtít nějak překazit, tak... Tak... Prostě si s ní nějak poradím. Jakmile se vzdálil, zazvonil jsem na Jeevese. Zdálo se mi, že situace vyžaduje důvěrný pohovor. Jeevesi, začal jsem. Pane, znáte mého strýčka George? Ano, pane, s jeho lordstvem se znám už několik let. A nemyslel jsem, jestli se s ním znáte. Myslel jsem, jestli je vám známo, co má strýček George v úmyslu. Uzavřít manželský svazek, pane. Pane na nebi, on vám to řekl? Ne, pane, čistě náhodou se znám s druhou stranou, již se věc dotýká. Vy znáte tu dívku? Ano, pane, sdělení, že jeho lordstvo uvažuje o manželství, jsem získal od její tety u níž bydlí. A kdo je ta slečná? Jmenuje se Pletová, pane, slečna Róda Pletová, bytem Vystaria Loč Kitchen Road, východní Dalvič. Mladá? Ano, pane, blázen stará. Ano, pane, daný výraz bych si sám nedovolil použít, ale přiznávám se k názoru, že jeho lordstvo se chová poněkud nepředloženě. Musíme mít ovšem na paměti, že není neobvyklé podlehnali muž jistého věku tomu, co lze nazvat citovým puzením. Prožívá to, co bych nazval babím létem, jakési dočasně obnovené mládí. Dozvěděl jsem se, že tento jev je zvlášť častý mezi bohatšími obyvateli Pittsburghu ve Spojených státech. Je všeobecně známo, že pokud jim v tom nikdo nezabrání, dříve či později se vždycky pokusí oženit se stanečnicí. Proč tomu tak je, nejsem schopen vysvětlit, ale viděl jsem, že výklad ještě nějakou chvíli potrvá. Vypnul jsem. Z toho, jak se stříček George vyjadřoval syn, když mluvil o tom, jak nejspíš přijme tu zprávu teta Agáta, jsem vyrozuměl, že zmíněná slečna pletová asi není zrovna šlechtičná. Ne, pane, pracuje jako servírka v klubu jeho lordstva. Proboha, proletariát. Nižší střední vrstva, pane. No, při troše fantazie možná, ale chápete, nač narážím. Ano, pane. Je to zvláštní, džív si prohodil jsem zamyšleně. Tenhle dnešní sklon ženit se s číšnicemi. Pokud si vzpomenete, než se Bingo usadil, pokoušel se o to hned několikrát. Ano, pane. Divné, ano, pane. Nicméně tak situace stojí, Teď jde o to posoudit, jak se zachováte ta Agáta. Znáte ji, Jeevesy. Není jako já, já jsem velkomyslný. Jestli se chce strýček George ženit s číšnicemi, jen do toho zastávám názor, že vznešenost je pouze mince ráz. Byla ovšem zlatá, pane. No dobrá, tak zlatá. E, tedy, jak říkám, trvám na tom, že vznešenost je pouze mince ráz a děvče zůstane děvčetem, ať je to, jak chce. Džouče pane. Básník Burns psal dialektem. E, dobrá, tak Džouče, když se vám to víc líbí. Nejde o to, co se mi líbí a co ne, pane. Básník Burns prostě. Nechme teď básníka Burns spát, ano, ano, pane. Na Brnse zapomeňte, jak si přejete, pane. Vypuďte ho z hlavy, ano. Udělám to okamžitě, pane. Starost nám totiž nedělá básník Burns, ale teta Agáta bude se stavět na zadní si. Velice pravděpodobně, pane. A co je horší, zatáhne do té šlamastiky mě. Zbývá jediný prostředek. Zabalme si kartáčky na zuby a unikněme, dokud to jde, bez udání adresy. Jistě, pane. V tu chvíli se ozval zvonek. Aha, vyhrkl jsem. Někdo zvoní? Ano, pane. Patrně se vrací strýček George. Jdu tam, vyběžte a dejte se do toho balení. K službám, pane? Vyrazil jsem do přecíně s bezstarostným popěvkem na rtech a na Prahu zastal tetu Agátu. Osobně, v životní velikosti. To bylo ošklivé překvapení.